Stará stelata se probírá k životu. Listy se začínají naklápět ke světlu a pouští bubliny kyslíku. Je to nádhera. Myslím, že tak za 3 měsíce to bude šperk. Zatím dneska je neděle, zakládal jsem to v pátek. V pátek jsem sadil kvítka. No nádhera. Trošku zajímavost možná provedení těch světelných ramp. Možná to někoho zaujme. Ještě jsem to nikdy neviděl. Je to vzdušné, vypadá to dobře.